že ho teda berou na operaci. No, takže budeme na něho myslet za dámkem. Happy that they are nice. That's the main thing. But why are lying here? Oh, daddy, why is he lying there? Yeah, on the in a passway. Oh, he's not in passway anymore. He has his little kind of like a room, but it's divided with curtains. Because I showed Adam the pictures, you know, and he was like, "Why, daddy doesn't have his own room?" So, anyways. If it is what it is or what it is, just the ask them, you know, when they are next time in your room, just ask them. Hurts. Adi, pojď sem. Hurts. Adi, pojď sem. Really hurts. Because, sure, I want to know. Bye, daddy. Bye. Love you, daddy. Bye, I love you. Přátelé, zdravím vás. Adamek je ve školce. Já jedu zpátky domů a teda až doma vám teda povykládám, protože plány se úplně změnily od včerejška, nečekaně. Paul nepřijede, jak měl přijet. Takže jedu domů, udělám si kafe, musím tam trošku poklidit, protože mě dneska přijde na návštěvu sestřenka s manželem kolem 10. hodiny nebo po 10. Tak, aby to tam bylo trochu, aby to tam vypadalo. No, a tak se nám to všechno pěkně, nebo nepěkně změnilo. No, nic, jedu domů, doma vám povykládám. Venku zase zima, šílená, takže zpátky mám na sobě šál. U nás tady včera zase sněžilo. Ne, že by sněžilo hustě, díky bohu to ne, ale prostě poletovalo to ve vzduchu. Tak nevím, no, nevím, kdy přijde to teplo. Kytky, ty už jsou úplně, vám to ukážu, to osení. No fakt to budu muset ostříhat, vy jste mi psali, že to klidně můžu ostříhat. Budu muset, protože tam už nejdou vůbec vidět ty zaječí ouška na tom vlastně držáku. Vidíte, kopr. Ten taky dobře valí. No nemůže to jít na ten balkon, protože tady byly zase minusové teploty. Já už budu muset přesadit i okurek. A ten květák, no. Tak to tady vypadá. Jediné, co ještě vůbec nevylézá ani trošičku, tak jsou ty jahody lesní. No a tady je osení. Ty uši úplně zarostlé. Tak jste psali, no, že to můžu normálně ostříhat, že to je... Že se to chová stejně jako tráva. Musím si udělat snídaní hned, protože normálně začíná kručet v břiše. Mám hlad jak blázen. Jak když si ráno nedám snídaní za dámkem, než jde do školky, tak potom kolem té, já nevím, 8:45, já už to fakt na sobě cítím, mě začne kručet v břiše. Takže co se u nás děje, úplně nečekaně. Náš teďka měl teda přiletět ve čtvrtek, jo. Měl přiletět ve čtvrtek. Měl tady být na 3 týdny, ale plány se úplně změnily včera, kdy teda on mi, nebo předevčírem večer mi volal, že ho bolí břicho strašně, ale že jako nikam nejde, protože já jsem ho hned posílala a jde do nemocnice a on že ne, že víš, co by to znamenalo, kdyby si mě tam nechali, že nemůžu přijet kam, no tak ale... Pokud by si tě tam nechali, tak to znamená, že to je něco vážnějšího a je třeba s tím něco dělat. Tak mi říkal, ne, počkám jako do 2. dne, já se vyspím a uvidím, jak to bude. Jo? Tak já už jsem měla nervy tu noc, protože už jsem si říkala, tak jako to není dobré, když on tak toto nechá a jde spát. Jo? Tak já už jsem měla takové jako hrůzostrašné představy.
že se něco stane přes noc. Počkám, až se mi to ohřeje, protože ta mikrovlnka hučí a pak vám to dopovím. Vydržel přes noc, ráno se probudil, říkal, že trošku ho to zase pobolívá, ale žádná hrůza, takže šel normálně do práce. A teda odpoledne mi pak psal, že zase ho to bolí dost a že teda bude muset jít do nemocnice k doktorovi na kontrolu. Tak jsem říkala, jo, běž, takže šel. No a tam teda ho vyšetřili, ku podivu teda ho brali velmi brzo na vyšetření, že tam čekal asi jenom hodinu. Kdy to je velmi krátká doba v Irsku, tam normálně můžete čekat třeba i 8 hodin, to je zcela běžné, jo. Já jsem si pak četla recenze na tu nemocnici, ve které je, protože to bylo, to je přesně ono, jo, že když tam se vám něco stane, tak nejenom, že máte nervy z toho, že se vám něco stalo, ale ještě máte nervy z toho, jak to bude v té nemocnici, jestli vám tam vůbec pomůžou, no tak to byla moje starost, jo, že jsem se hnedka dívala na recenze té nemocnice, kam teda Paula poslali, kam ho poslal jeho doktor z práce. No a tam měla šílené recenze tam, šílené, musím vám některé z nich přečíst. Jak jsem žila v Irsku, tak má zkušenost je taky hrozná z dob, třeba kdy já jsem byla těhotná. Vy se nás sledujete delší dobu, tak víte, že když mě dělali ultrazvuk, který byl jako, nevím, kde já mám takový ten, no nevadí. Když mi dělali ultrazvuk, tak vlastně mě nic neřekla tenkrát, ta, nevím, ani kdo to byl, no se nám nepředstavila, přišli jsme tenkrát do místnosti, udělala ultrazvuk, neřekla mi žádné informace a když jsme se zeptali teda, jak to vypadá, tak mi řekla, jo, že dítě má dvě nohy, dvě ruce. To byl můj ultrazvuk tam tenkrát, jo. Jako úplně hrozné, jsme byli úplně znechuceni. No, takže to vám dává takový pocit toho, jaká je tam péče v těch nemocnicích, nejenom, že teda musíte čekat šílené hodiny. A tím myslím i třeba, když přijdete s rozbitou hlavou nebo vám krvácí, tak to, co jsem si četla právě tady na těch recenzích, tak to je hrozné. Takže některé z těch šílených recenzí, jo, co já jsem tady našla a je jich tady teda 190. Nemocnice má 2,5 hvězdičky. Čekal jsem 5 hodin poté, co jsem utrpěl zranění hlavy, které mě přivedlo do bezvědomí a stále jsem z něj krvácel. V čekárně se mnou byli jen další dva pacienti a za těch 5 hodin, kdy jsem čekal, nikoho z nás neviděl doktor. Vyhněte se tady tomu, je to absolutní vtip. Můj 19letý syn byl poslaný z KDOC, nevím, co to je. Včera večer byl přijatý na pohotovost v 10 hodin večer a stále ho nekontroloval doktor. Ani mu neudělali krevní testy. Teď už je to více než 12 hodin, co čekal, aniž by mu někdo řekl, co se děje. Nebo jestli se budou dělat nějaké testy. Hanebná služba, vyhněte se, pokud můžete. Nejhorší nemocnice vůbec. Manžel čekal na pohotovosti od 19.45 do 8.30 rána a za celou tu dobu ho nikdo neskontroloval. Více než 12 hodin nepřišel žádný doktor. Šel domů bez návštěvy doktora, jako bez kontroly. Šílená situace. Já tady už čekám 10 hodin s extrémně vysokým krevním tlakem. Bolí mě na hrudi, mám migrénu a nevolnosti. Máme rodinnou anamnézu nebo mozkové krvácení. To mají jako takovou tu rodinnou, jo, že se to stalo v rodině. A aneurysma. Stále čekám. 10 hodin. Stále čeká. Vůbec nevím, kde mám začít. O tomto zážitku, který jsem měl na pohotovosti. Přišel jsem asi ve 14.00 po extrémní bolesti na hrudi a potíže s dýcháním. Trvalo mi 5 hodin, než jsem dostal 2 paracetamoly. A doktora jsem neviděl do 12.30. Takže, ale AM, takže tady je to jakože po půlnoci, takže o půl jedné ráno. Takže přišel tam ve 2 hodiny odpoledne a doktor ho zkontroloval až po půlnoci, o půl jedné. Řekli mi, že budu čekat hodinu na rentgen, ale ono se čekalo 3 hodiny. Mnoha lidem z pohotovosti bylo řečeno, aby se vrátili další ráno nebo spali na podlaze, což se mnozí rozhodli udělat, protože jim bylo tak špatně.
Muž skolaboval a nedýchal a recepční nic neudělala a řekl nám, že to předstírá. Bylo by lepší sedět doma a čekat na smrt, než jít tady. To je otřesné. Nejhorší nemocnice, ve které jsem byl, čekání přes 10 hodin na propíchnutou plíci, ani známka lékaře, bolest se zhoršovala a dokonce nebyly podány ani léky proti bolesti, žádné testy, nic. Další lidé čekali hodiny, také říkali, že nejsou k dispozici žádní lékaři. Někdo tady akorát tak umře, je to směšné a přitom vážné. Něco se musí udělat. Šel jsem na pohotovost v jednu ráno, když se mi krk dostal do křeče v posteli. Hrozné bolesti a docela vyděšený, protože jsem v té době nevěděl, že je to svalová křeč. Zdravotní sestra byla hrozná, ani trochu empatická, jen mi řekla, je tu dlouhé čekání 9 hodin. A podala mi 2 léky proti bolesti a to je všechno. Na pohotovosti bylo 7 lidí, včetně mě. Jedna dívka tam byla od 17.30 předchozího večera a viděla se s doktorem až v 5.30 ráno. Trvalo více než 3 hodiny, než nás lékař poctil svou přítomností. Nakonec mě zkontrolovali v 10 hodin ráno, takže o 8,5 hodiny později. Nejsem si jistý, jestli to byl doktor nebo sestra, nikdo nic neřekl. Ten, kdo mi vyšetřil krk, mi sotva řekl 2 slova. Čekal jsem ještě téměř 2 hodiny, než jsem dostal výsledky rentgenu. Nikdy se sem nevrátím. No a tak to tady pokračuje dál a dál, takže se nemůžete divit, jo. Že když mi Paul teda řekl, kde je, tak jsem měla nervy. Větší snad o to, jak se tam s ním bude zacházet, nebo jestli ho zkontrolují, než o to, že ho něco bolí. Jo, je to hrozné tak to říct, ale prostě tak to je. A právě z toho důvodu jsem měla i... Jsem se snažila, kdykoliv mě bylo špatně, nebo cokoliv v Irsku, tak jsem prostě tomu doktorovi nešla, protože abych někdy čekala 8-9 hodin na to, že mě zkontrolují tím způsobem, že se vlastně nic ani nedozvím a pošlou mě domů s panadolem, tak to člověk nepotřebuje. No každopádně, teda díky bohu, ten jeho stav, nevím jestli je to tím, že třeba ho tam poslal jeho doktor od armády, takže měl vlastně doporučení, možná, že i díky tomu, jako ho brali trochu jinak. Ale hned se mu začali věnovat. Říkal, že sestřičky jsou milé. Já jsem mu říkala, že může být rád, že se to stalo takhle před odletem, protože kdyby přiletěl tady ve čtvrtek, tak kdo ví, jak by se vlastně, jak by mu bylo v letadle, díky těm výkyvům tlaku. A přijel by tady a skončil by asi v nemocnici. Tak já jdu tady trošku poklidit, než přijde ta sestřenka. A musím ji nachystat ty knížky. Byli právě v Německu a půjčovala mě všechny ty knížky od Aleny Monsteinové. A ona si ode mě zase bude půjčovat domek v Irsku a ještě jí můžu klidně půjčit i tu kavárnu v Kodani, to taky. No, takže tyhle všechny. Hotýlek, Hana, Slepá mapa a Tiché roky. To je její, takže si tady nachystám, nebo já jsem schopná na to zapomenout. Tam začalo zase sněžit. Normálně tam sněží, tam poletuje sníh, velké vločky. Bez komentáře. Na to zdobení, jako upřímně, dneska se mi do toho vůbec nechce. Myslím si, že se není čemu divit, protože prostě jediné, co mi leží v hlavě, tak je ten pol, kdy půjde na operaci a tak. A vůbec nemám chuť jako zdobit. Takže si ještě počkáte, jako omlouvám se, ale víte jak, nemám na to vůbec náladu. Fakt jako tady to zdravotnictví v Irsku je šílené, jako může si říkat, kdo chce, co chce, ale pokud někdo nežil takhle v cizině dlouhodobě, nebo v cizině, prostě v tom Irsku třeba, tak jako neví. Neví a je to vtip. Fakt je to vtipné, jak... já neříkám, že všichni ti doktoři, jo, já neříkám, ale prostě většina irských doktorů je mimo Irsko, jo. Ti samozřejmě jeli pracovat do Austrálie, do Ameriky a tak. No a do Irska přijíždí a teď jako nechci se dotknout nikoho, ale prostě přijíždí tam doktoři, já nevím, z Pakistánu a z Indie a jsou tam tady ti doktoři
A teď nejhorší je, že oni kolikrát, nebo ne kolikrát, ale velmi často, i když já jsem byla těhotná, tak oni mají takový ten přízvuk, třeba ti Indové, že vy jim ani moc nerozumíte, jo, a nerozumí ani ti Irové, protože tam to bylo, jsem to slyšela, že si pokaždé se ptali, a teď je vám to blbé, prosím vás, můžete mi zopakovat, co jste říkal, protože tomu doktorovi nerozumíte, jo, když už vám teda poskytne nějaké informace. Tak to je další věc, že jakoby ten jejich přístup, taková ta péče a tak, je úplně jiný, než třeba kdyby to byly Irové, jako Irové doktoři. Ti tam prostě většinou v těch nemocnicích moc nejsou. Ti nepracují v Irsku, jo? Ti odjíždí za lepším do Ameriky nebo do Austrálie. Tak jak odtud, že jo, taky odtud odjíždí doktoři, třeba já nevím, do Německa, nebo kam zase pro ně je to finančně výhodnější tam, ale pro ty Iry je zase výhodnější finančně odjíždět tady do těch jiných zemí. No a potom vlastně v Irsku chybí irští doktoři, kteří, já bych věřila, že jo, že ti by byli milí, nebo prostě Irové mají jinou mentalitu, než takhle třeba ti Indové, nebo ti Pakistánci. A teď já nechci jako říct, že jsou špatní, ale prostě ta mentalita je jiná a to zacházení je taky jiné. Vždycky všem, kteří si stěžujou, jo, jak je to všechno tady v tom státě, tak já bych je poslala tam. A fakt poslala bych je, aby si to vyzkoušeli. A oni by si pak rozmysleli, jestli na to budou nadávat nebo ne. No, tak. Takže tak, tady mám ještě tak špoklizené a teda neudolala jsem a musela jsem trošku tady dát výzdobu velikonoční. Pořád mě nepřišlo to, na co čekám, takže ještě ta velikonoční výzdoba nebude a i teda jsem vám říkala, že na to nemám ani pomyšlení teď v tomto momentu. No tak přece jenom jsem tady na chodbu něco dala. Rozsvítila jsem ty slepičky, jo, které máme z Akcionu. Ještě když tady byl minulé pol, tak jsme to spolu kupovali. No ale tady jsem dala do misky vajíčka. Vidíte to, tady ta jsou umělá a to jsem koupila včera v Pepku a víte co, já vám tady teďka přihodím ten nákup, protože jsem to natáčela, šla jsem na nákup do Teska za dámkem a potom teda do Pepka, tak teď to tady máte. Tady je dnešní rychlý nákup z Teska, takže zase jsem si tady koupila ty napolitánky, které jsou bez cukru. Je to pro diabetiky, fakt jsou vynikající, takže jsem si je opět koupila. Perníkové koření, pod tím nové koření mleté, jednoho uzeného lososa, dvakrát tučný tvaroh, jedny sleďové závitky. Ježiš, to je v aspiku, já jsem nevěděla, že to je v aspiku. A já jsem myslela, že to jsou jenom závitky. No nevadí. Chleba, ten je úplně křehoučký. Rohlíky, jedny tady ty tortelíny se špenátem a rikotou, droždí, jednu svačinku, jednu majku, jeden koblih. Jahodového bobíka, čokoládovo-vanilkového a čokoládového, poctivé vídeňské párky, čerstvé mléko, syrup, šunku a málku, jablkový čus, no a teď tam byla nějaká novinka, lískový ořech, karamel, mléčná čokoláda Orion, tak tu. Tady je ten nákup z Pepka, já jsem tam Adamkovi koupila nějaké trička a teda tohle je tílko, takže takové klasické, potom Let's Smile, má pěkné barvy. Pod tím bude Král džungle. No a další je tady to Galaxy Batman. Saving. No vypadá Batman. To. Koukej tam. Aha, jo, jo, je tam Batman. No, takže to má trička. Teď hlavně to, pro co jsem tam šla. Chtěla jsem najít nějakou ošatku na vajíčka. A nakonec jsem našla tady takovou mističku skleněnou, která je v téhle ošatce. Stálo to 180 korun. A prostě budu moct použít takhle ošatku na vajíčka a pak, nebo i s tou miskou, uvidím ještě, jo, takže dobré, super, našla jsem. No a potom tam měli vázu, taková to hezká, klasická za 60 korun. Já jsem si musela koupit vázu, protože Adámek a Paul mi roztřískali vázu. No vypadá jak vajíčko žížaly, jo. Dělali jste blbosti, no, dělali jste experimenty. Takže teďka konečně už mám zase takovou širokou vázu. Dám si ji tady. No a potom ještě tady do obýváku jsem dala ten můj, co jsem si vyráběla v Německu, věnec. A tady ta kuřátka jsem koupila v Pepku před asi 14 dny, co jste viděli na Instagramu. No a tady je to přáníčko, co jsme vyráběli za dámkem. Takže tady potom se taky něco ještě bude dít, teda si myslím. Ale teď
prozatím, no, je to tady takhle jednoduše jenom. Tak sestřenka právě odešla, donesla dary. Donesla mi čokoládky, cake edition, pralinky. No a Adámkovi zajíca od Lind, takového z bílé čokolády. No a hlavně teda velký balík gummy bearů, travel edition na cestování. Třeba se to bude hodit. Bavila jsem se teď s Pólem, zase ho brali na nějaké vyšetření a ptala jsem se, jestli tam má teda oblečení a tak všechny věci. A on mi řekne, já neplánuju, že tady budu dlouho, takže když budu něco fakt potřebovat, tak že jako si to zařídí. No, neříkám nic, to jsou ti chlapi. Ještě jsem obdržela normálně vázu. Embellished with crystals from Swarovski, handcrafted. Takže pouze se to má teda mít ručně. Taková váza, dívejte na to. Normálně tam jsou Swarovski křišťálky, tady ty. Vidíte, to tady je jeden, tady je druhý. Krásné. Má to být teda jako karafa na víno, říkala sestřenka, ale podle mě dá se to použít určitě i jako váza. Podle nálady. Já ji nechám rozhodně tady v té krabici. Takhle ji nechám v krabici. Tak. A ona si najde své využití. Ještě než pojedu vyzvednout Adámka, tak jdu vyzkoušet tady tu dobrotu, co jsem obdržela, nebo jsme obdrželi. A elderberry, no tak jahodová náplň by tam měla být. Voní velmi dobře. No a cheesecake to má být. Aha, takže jakože cheesecake a jahoda. Jahodový cheesecake. Tak toto vypadá. To dobré. To bude chutnat i Adámkovi. Já jsem teďka byla na konci, docvičovala jsem fyzio, ještě mi zbývá teda v podstatě jeden cvik docvičit, ale už asi na to nepůjdu. Po mně zrovna telefonoval, že teda ho berou na operační sál. No, takže byl na tom CT skenu a vlastně za hodinku a půl, jako nepřišli mu říct výsledky, ale přijeli zrovna s tím kolečkovým křeslem, že ho teda berou na operaci. No, takže budeme na něho myslet za Adámkem a co vám budu říkat, no už to ani nebudu docvičovat, protože na to nemám náladu. Naštěstí to bylo jako ke konci cvičení už, takže vlastně v podstatě jsem si to dneska zacvičila, co jsem měla. Na něho budeme teďka myslet, samozřejmě, že jsem z toho nervózní a speciálně, protože tam teďka nemůžu být. Tak doufám, že bude všechno v pořádku. Operace by měla trvat 3,5–4 hodiny, tak doufám, že jako bude všechno v pohodě. No, tak já si můžu dát na sebe svetr, při tom cvičení toho fyzia jsem se spotila, moc to nezdá, ale taky jako, jsou takové pomalé cviky a přesto se mi vždycky jako tak normálně třepou i ruce, a i takhle ty stehna, protože to je takové jako to silové protahování. No, tak já asi teďka končím v tomto momentu, půjdu upravovat video a dám vám update až asi příště. Jako upřímně vám řeknu, že se mi vůbec ani do té velikonoční výzdoby nechce, jo. I přesto, že víte, že já mám ráda takovéto zdobení a prostě přivezla jsem si celou tu krabici s těma ozdobama od našich a tak, tak vůbec nemám na to náladu. Tak uvidíme, jestli něco nazdobím třeba zítra, i když zítra asi ne, protože zítra máme lítačku za Adámkem, a nebo až třeba o víkendu, a nebo taky třeba vůbec. Jo, nechce, moc se mi do toho nechce, no, v tomto momentu. Mám tu hlavu a ty myšlenky úplně jinde. No, nic, tak prozatím se loučím a uvidíme, no.